tamhle ty. Tak ty blbý. Podívej, ta dole bojky podobná. Tak pánové, tady to je, my vodečky. Přízlivý nás nedostanou. Hele, myslíš, že opravdu přijdou? No jasný, Bugina slíbila, že přijdou, když jí dám obsah, tak mi vyšel ten Potemkin z Alfa. A dal jsi to? No dál, jenom že jsem to zapomněl odmocnit. Určitě přijdou, když jsou stejně nadržený jak my. Tak ty vole, ať nám stojí! Tak na to se já tu týden nemusím, já ne. Hele, už jdou. Ahoj, holky, ahoj, Terezo. Pojďte sem k nám, my vám tady držíme fleka. Aby mě tuřím posahával jako dneska při matice. Děli, že tu nejsme, ono je to přejde. Co je? To přece není normální. Ty holky přišly za náma a pak si sedli sami. No to se nedím, když to zapomněl od moci, blbe. Když jsem si prý Tereza maluje každý den do deníčku. Panenský jablíčko. Panenský jablíčko? Proč? No jakože ještě pana, ne? No jo, fuck! Ještě uvidíme, co se tam máme zítra, no. Terezo, tady jsem tu přes kytičku. Terezo, kytičku. To je, vole. Ono, ovládej se. Koukám, že tě na těch kabličkách čapnul vítač, co? Tak to si tam namaluje zítra, co? Povídej. Yeah.
armádo. Jo. A je to cedel, jo, blbe. Mám ještě čas, že? Prosím vás, kam pak máš? A ty jedeš do vaše. Pokud je překáno, ale rychle, rychle nastupovat. Co pak tady jsou? Dneska děje brzo. No, by ne, paní Novákové, přitom začíná svaťák. Svaťák? Opravdu, já myslela, že maturačnu za rok. Kdo ví, co bude za rok? Počkej, něco pro tebe mám. Vlastní nahrádky. Je, děkuju, paní Novákové. Já vám taky něco dám. S tímhle jsem psala celý 4 roky. Teda. Děkuji, s tím si budou psát pokuty. Paní Nováková, Tereza dneska nejede? Nejsem tady. Ne, já si to nestihla. No co, ta taška je tam schovaná, že jo? Co chceš? Co pořád chceš? No, musím s tebou mluvit mezi 4 očima. Nemám pro zájem. Mám sen za nabídku. Nemám zájem. Paní Nováková, domluvte jí, ani svíst nechce. Já se nechci zabít. No dovol, já ještě nikdy nebudu. Úžasný, jako kočky jsou tyhle svazáci. Kam pak mládenci? Tady je to dobrý, tady je hezká krajina. Tak to jo. Dámy a pánové, vítejte v tenisové hospůdce u Rybnička. Takže tady máme utopence. Pošlete to do zádu. Děkuju. Prvotřídně vyklezen. A taky tady máme speciální pivo, když jste potvrdili, ale beru. A proč tenisy? Já přijdu to pivo. Tady máme super servis. Už do čky máš pány volej a hulášek je za půl. Tak co to bude? Tak tu specialitku, obyčejnou rybu. Ani v půlce jsem dneska nechytl. Ale pokud byste si přála něco našeho rybníčku, tak si dejte utopence, to je to všechno. Mě se zase kmenčil. To není možný, že tam máte napsáno dvojité WC. Ale no, to je anglický water closet. A co je na to špatného? To tam nemůžete napsat normálně česky 2:0. A dejte mi jedno pivo. Ano, ano, co vám slečno? Nechtěla byste zkusit tak už zmíněné pivo třeba? Tak. Počkej, vždyť ty pivo nepiješ. Takže tu máme 2 pivečka jako křen a ceny jako za první republiky. To vám poskytuje pouze tato hospůdka, první v kryše, 100% soukromá. Na zdraví. Na zdraví. To má ale divnou chuť. Účet. Ano, no, jistě, ne, to bude. Takže to mám 3 rumíčky, kávička 10,50, 2 pivečka 2,80 a 1,20, když to projde. Moment, moment, co to je to, když to projde? Něco vám řeknu, pane soukromník. Místo toho cirkusu byste měli mít aspoň uklizeno. Nebo vytrý poslavám někde na zdi. Pořádek a kázeň, to především. Je. Škoda, že jsem to tady nepoznala dřív. Přijďte zas, milí hosté, tady mají dokonce slevu. Slevu? Slevu já bych nebral.
Tržní hospodářství je chaos, pane. Já jsem pro pevný ceny a řád. Tady mě už nikdo neuvidí. Tu specialitku bych si nikdy ráda dala, když budu ryby. Ale budu chytat každý den. Ale mohli bychom si dát jednou od cesty. Tak dobře, ale já bych mezi lidi moc nechodil, já bych si zadal další basu, co? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Jak vám můžu vás o něco poprosit? Ano, ano, samozřejmě. Mohli bychom si vás koupit pasu sebou? Ano, ano, pasu. A co pak tady děláš? Já tady hledám ten, víš, slovník tady hledám. Jo, slovník, tak to hledej. Ty je znáš? Ne, jsem je nikdy neviděla, co jsou zač. Jsou nějaký restaurátoři, budou tady nějak restaurovat nějaký sochy nebo co? Tady. Teď koukám, že bys jim stála modelem. Já, prosím tě, to by si spíš hodila ta krasavice, kolem který jste tady tak poletoval. No to jo, to by stát mohlo, ale já možná nejsem sotař. Tak tady tu máte, pane. Děkuji. Samozřejmě. Zkusila jsi a platit, nebo nechcete zaplatit? No, to byste mu... Kolik, já mám 20. Jo, tak. To je hrozně dobrý. Máme to dobírat? Jestli se dám do vaňovu, tak to nejspíš, jo? Nebo nechci se podívat, jak bylo tady. Já právě, že nevím, jako, ale... Ale ty víš, že to bude hned příjemnější. Počkej, my už jsme se někde viděli. To je možný, táto by sem chodí spousta lidí. To je tvůj táta? Jsi paťák, fakt? No, prima nejlepší pivo v kraji. No, tak to mi teda ještě nikdy přijde. A kdy? No, až to je mít. Tak jo. Tak mi asi brzo, co? Musím to všechno tak, jo? Kam ty vole? Do té hospody. To byla snad nejkrásnější holka, jakou jsem kdy viděl. Jo, tak není hezky, když to nezapomeň. Máš tolik naší situaci. Nic nevědlo. Asi jo. A zas je vaj. Co když tu žádný vlak nezastaví? Ale zastaví, vždycky tu nějaký nákladák stavil. Tak co, jsme to zkusili nějak jinak, v noci po kolik knižky? Ale nákladák nějaký je to tutovka, mezi vládama nás nemůžou přece najít, ne? No to je jako pravda, ale to bychom taky tady mohli skýstnout půjdu jak dlouho, víš? Takže by mi to ani nějak nevadilo, ty... Vole, nemysli pořád na nich, takových tam bude! Já. Myslíš, že to opravdu víc, bo? Jo, Bernacka. Chce někdo napít? Ano, můžu. Jo, na tebe ne? Dobrá. Thank you.
ale vyzaří. No, na co ty hned nemyslíš, Bubi? No co, jako? Hele, já jsem někde četla, že sex v těle uvolňuje takový jako hormony, které jsou výborný na paměť. Hele, ono, na takovouhle stránku, jo, se pak stačí jenom podívat. A v těle musím všechno zapamatovat. Já už vždycká paměť, jo. To si myslím, jestli bychom ty kluky neměli najít vlastně ze studijního kluku. Nebychom taky nemuseli odmaturovat. Já nevím, jak ty, ale já jsem pro progresivní metody. Dobře, já ale měli by mě pocit, že jsme se potkali jako úplnou náhodou. No to ráno. Jinak budem trapný. Preventivně pomodlit 20krát odčená, to každému jen prostě, je. No, a co ti kluci dělej tady? Oprava kostela, na takové zázraky jsem nenácero v téhle době už dávno přestal věřit. Ale kdybys nějaké takové svědce potkala, že čekám už 20 let. Ale kvůli mě, mně se líbí, že tak nemusíš být namalovaná. Potřebuji. Mám pro tebe takovou nabídku. No jsem začně, já vím, ale jakou? Prázdniny, bezvadný prázdniny hned po maturitě. Fotřík mi nabíd, že bych za ní mohl přijet do Moskvy. Do Moskvy? No to gratuluju, ale co já s tím? No, on myslel. Teda vlastně máma myslela. Tak kdo myslel? No tak já myslel, že jako by se mohli my dva tam na prázdniny. No neblázni, všechno je zadarat. Kaviár, šampaňský,
Možná, že by nám půjčil i Volgu. I Volgu, jo? A co tak ledně? Prtem by ti nepůjčili. Že jsi tam mohl postavit pár vodních elektráren. Jo. Já myslel, že bychom tu Volgu mohli někam jako jet. Třeba na Lednický hory. Kam jdeš? Pro pas a pro pohled. Třešně z rána, zrovna třešně z rána, sladký třešně z rána, a teplý vítr má. Co? No, bylo nám 18 a on byl první, kdo mě požádal o ruku. No tak jsem souhlasila, proč ne? Jo, třešně z rána, zlatý třešně králi, zlatý třešně králi, a jak to bylo dál, tam je vítr skál. Super, který děláš? Já jsem myslel, že se učíš. No ráda bych. Jo, tam úplně učíš, že? Já mu tak já radši už půjdu. Ale kam bys nechodila, já vás vezmu autem. No máte vůbec, ty máš taky ubyto. Alžbětko, nechoďte do toho lesa, já vás tam nepustím. Já tady mám takový kvartírek. Dobrý, Jindřichu, já to mám jenom kousek. A kdy se zase uvidíme? No, až budu mít zase chuť na pivo. A tu já teď budu mít asi pořád. Teresko, líbí se ti, co? Tak já ti něco řeknu, mě tak. Thank you.
fakt nechtěl být v tvých kůžích. Ale když to zvládneš, budeš první úředně potvrzená intelektuálka v naší rodině. Tak ti držím palce. Děkuju, čau. Jo, a málem bych zapomněl, byl tady ten restaurátor. Jo, on to byl, a co říkal, nevzkázel mi něco. No nic moc, vypili jsme spolu jednu pivku a říkal, že si tě najde. Jo. Tak jsem ho varoval. Jo, přede mnou. Ne, přede mnou. No, bitva na Bílé hoře. Jsme v listopadu 16.20. Nebo nic ní zrušeno. 17.61. A kolik půl litru je metr piv, ha? 11,5, pane. Ale na to se měla se ptát hned budu. No to máš. Tak mi držte palce. Ahoj. Ahoj. Je, co tu děláš? Nic. Čekám. Na vlak? Na tebe. Ale já musím jet, no. Já vím, budeš první úředně potvrzená intelektuálka ve vaší rodině. Koukám, že táto měl povídavou. Počkej, tohle je pro tebe. To je kámen smyslu dobrý naděje, mě vždycky přinášel štěstí. Tak co, mládenci, koukám, že tu až si můžete nějak trefit, co? Jak já zvědavám, pane. Nesvoj. A když se zase uvidíme? Druhýho to ve středu školské vzdělání, pane, ve středu. Šimon, já jsem Šimon. A mám i toho svého kamaráda, znám jednu hrozně opuštěnou holku. Ale kam máme přijít? Třeba před čumou. Ne, tak před kostel. Tak ve tři. Když to mají takový jezký holky, tak se paši, co? No to jo. Jeden pokoj ubíral. Nebláho, to jako jestli prolezu, jo? Tak se dám na modlení. No přitom jsem si to do rána procvičovala. No jo, ale co ty erotoma? Je jak? Ale pamatuje se jenom výstřel z Aurory. Je sticha. Hedánek. Tady. Už? Náhle se Dánek, abych mě zvesela. Devět. Na hlas, Dánek. Devět. Tak to máte štěstí. Vliv VŽSR není dělnický hnutí Československu. Jistě s tatínkem důkladní probírali doma. Děkuju. Ale moment, tečka je dole, takže ne devět, ale šest. Tak to máte smůlu, Hedánek. Tomáš Garrigue Masaryk a jeho snahy o demokratický stát. Anna Karenina je nejznámější román ruského spisovatele Lva Nikolajeviče Tolstého. Ovšem své radikální antisemitské a šovinistické teze, propagující militarismus, otevřeně se psal ve své knize Mein Kampf. Svobodomra Štěně Vladimíra Iliče Lenina, kterého kvůli tomu uvěznili na ostrově Svatá Helena. Ok, vy jste namluvil svůj nejznámější obraz. Života dílo, teda života bído předstivá brát. No a nebylo to takový, že je horor? Vlastně R.U.R. Ne, počkejte, já už vím. Paninka. To napsal pan prezident Záputovský. Četla jste vy vůbec něco? Četla. Milence Lady Chatterleyové.
Byla jsem pověřena ze předsedou komise, aby vám sdělila, že všichni žáci mé třídy, i když někteří s odřenýma ušima, ještě bych vám popřála hodně štěstí, zdraví a úspěchů a byla bych moc ráda, aby se pro vás tento rok stal symbolem štěstí. Rok 1968. Cvič o samotě, ničím se nerozptilovat a hlavně myslet jenom na cíl. Ano, děkuji pane faráři, naschledanou. Tak to je on, Bob. Yeah.
Dalo bych si taky jedno. Velký.
Ještě. Tak co, jak to dopadlo? Samý jedničky? Jedna a jedna dvojka. A taky dobrý, když já si vzpomenu, že moje nejlepší tam to byla trojka. A ještě k tomu skování. Takže se na to napijem, ne? Tak na to, že jste jitericko. Na to, kdo vám to bylo dohromady. Dobře, ne? Zdraví? Ten
co to tam mají bylo až. Vadí skvěle, stačí ten osolit a opepřit, pak za stále omíchání lime do hajzlu. No a to, kde jsi to naučil? No víš, já jsem vyučený ten kuchař. Ale restaurátor? On se vyučil kuchařem a teď je ten restaurátor. No, no. Ale vařit se pořád, že jo? No, to bych chtěl. No. Dokonce si chce založit jako tu českou restauraci. No, a to bych chtěl, no. Ten Francisco. Jsem Francisco, jo? A proč až tak? Tady ježíme to na světě. Tak ať žijem a pijem. Zapijem se. Já mám na západě příbuzný. Jo.
Jak se tam chcete dostat? Vlakem asi. No ale osobákem to bohužel nejde. Jo. Jak proč? No, nevím. Mám řeknu to. Že nám doklady, víš? No, nemáme doklady. Víš, oni jak chcou ty doklady. A my něco nemáme, takže asi těžko se tam dostat. Máte tam, kam chcete jet? No, nákladákem. Vlakem. No, vlakem, no, nákladákem. Vlakem, ne, co se... Dělej, Šimone, balíme tady do těhle husám. Nejezděte, kluci. Nechci tady kluci těhle husám, s kým jsem půjde jak dlouho. Jo, takhle. Už jsem to pochopila. Pánové si chtěli před začátkem jenom drobátko užít, co? Ale to určitě prý prace, bude nevíčka, jsou mýdy. No čo? Nebude. No ty no, počkej, vojenský kůry, to my si o vás nemyslíme. Počkej, kam chceš jít? Kam? Možná se někam, ale jdeme všichni pokoj! Co jsi chytil? Hlas Ameriky. Rušej. Jsi zbyla celou noc? Jsme od maturitějáš tak jako protáhli. Ve spolužáci ti scháněli, na žádný maturiták asi nebyla. A tak jsi mi nikdy nelhala. Kdyby žila máma, tak ti zmohla prdel, jestli ty jde nesedne. Nic mi neřekneš? Tati, byl jsi někdy v Německu? Ne, proč se ptáš? Takže bysme tam nikdy mohli jet? Nebo se ještě dál do Ameriky? Možná by to bylo lepší. Ano, paní redaktorko, vojáci základní služby nám čím dál tím častěji opouští vojenské účely. To prostě utík s námnoží. A mohla byste soudružku podplukovnice zejména vojákům základní služby připomenout nějaký závažnější případ poslední doby? A možná by je zajímal i postih za takováto závažná provinění. Ano, samozřejmě. Šimon Podstrčil z vojenského útvaru a poumil zátka z téhož útvaru. Opuštění základny a jak se oprávněně domníváme před útěkem se stačili i náležitě ozbrojit. A postih? Dle zákonu, soudružko redaktorko, dle zákonu. Nedovolené opuštění základny, nedovolené ozbrojování a zcela jistě závodní vztah k socialistickému zřízení. Není co řešit, co odrozí. Nedovolíme přeci, aby nám nějací zátkové či odstrčilové oslabovali naši bojeschopnost. Spojené armády Varšavské smlouvy musí pevně držet nad mírovou transsocialismu. A teď ty vaše fotky nechají na fotky.
Je, čau, co tady děláš? Jsi doma sám? No, jasně, pojď dál. Ty praskač je nic, pozvánský. Jsi nejde kouře, bys mi to mohl udělat jenom tak jak krýsa, jako si ty. Co je, co jsem udělal? Ty lidi nejsi věděl, že jsou schovaní v té továrně. Normálně se práskne, co s nima teď bude? Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Tohle jsem měl udělat v prváku. I když jsem mohl, ale já nejsem taková svině, jako je můj fotr. Thank you.
jsou tady bojáci. Ale mládenci, poho, poho. Jde to teď dělat, že? Nebo už to jelo? Ne, nejelo, teď to jde náš. Ale jelo, náš už to dávno jelo. Ale až je přece na druhou stranu. Na druhou, odkdy? Odkdy? To jsou otázky. No a jede to vůbec dneska? No to máte tak, jestli je volno před pracovním dnem, anebo pracovní den před volnem. Anebo jestli je svátek před pracovním dnem, anebo svátek před po pracovním dnem. Jo, to by se blbej vyznal. No nic, jak jsme říkali, já pro ní. Počkáme a uvidíme. Ale už to jede. Vypadá na volno před pracovním dnem, ale pěkně spoždění teda. Simona, je tady ten vlak zastavil. No a chlapci, teď to je vlak se dřevem. Ale já nemůžu jen tak bez rozloučení. Teď nebo nikdy, vole, když tě chytnou, půjdeš dolů, chápeš to? A já nemůžu jenom tak hned. Dobře, pak brát děvčata na výděle, to je jenom zpravo. Ta moje vždycky napřed nechtěla. Ta pozor zase spát. Tak dobře. Ještě se neozval.
přece pozval, snad na mě nezapomněl. Nezapomněl. Znám ho od dětství a znám jeho srdce. A vím, že i kdyby se dostal do nesnází, o kterých by nám nemohl nic sdělit, že jeho mysl zůstane stejně s námi se všemi. Nepatří mezi ty, kteří zapomínají, tak Pán Bůh s tebou, s nimi s námi se všemi. Těsnější pouto je zvírá zvenčí. A že když sami v sobě založili panství nikoho, ani jejich domy, ani jejich tela, ani jejich děti jim nepatří, ale jsou nikoho. A když ruce jež jsou nikoho, sahají po věcech jež jsou nikoho. A když nohy jež jsou nikoho, chodí po cestách jež jsou nikoho. Tu nikdo, ten hrozný pán otroctví nastoluje. Bylo pozdě, pro mnohé už na věky. A ten pan nikdo hrozně řádil. Strhává je z nich poslední zbytky vzájemnosti, aby se už nepodobali ničemu jinému, nežli kříži. A nesli ho se o kousek dál, k zemi zaslíbené. K zeleným pastvám budoucnosti stále se vzdalujícím. Toto znamení moci.